Tak my vás po dlouhý době vítáme z našeho kolínského studia. Tentokrát tady přijal pozvání a sedí vedle mě Tomáš Čermák. Tomáše jsme si sem nepozvali jen tak, Tomáše jsme si sem pozvali proto, protože přednedávnem se vrátil z poměrně hodně úspěšné francouzské výpravy a my si tady s Tomášem o téhle výpravě budeme povídat. Připravili jsme si na Toma několik otázek, některé otázky jsou i od vás, od našich diváků, posluchačů a my si je tady budeme teď odpovídat. Takže zdravím všechny. Tome, čau, trošku jsem předběh. Ale jak už jsem řekl na začátku, ty jsi absolvoval přednedávnem úspěšnou francouzskou výpravu, byl jsi s Martinem Boudou, lovil jsi na Madin, to všechno jste vy určitě viděli už z Tomášova videa. Proč ty jsi vybral, Tome, právě tohleto jezero? Tak tohleto video jezero jsem si vybral právě proto, že vlastně už s tebou jsem na něm rybařil, takže jsem měl nějaký informace o tomhletom jezeře a když jsem vlastně na něm byl poprvé, tak mě to tam úplně přitáhlo k tomu jezeru, je to tam krásný, každý, kdo tam byl, tak mi dá jistě za pravdu. Takže to padla tato volba přímo na tohle jezero a určitě se tam budu vracet víckrát. Ty vlastně jsi tam byl podruhý, viď? Poprvé jsem byl s tebou. Ty jsi byl podruhý na Madin. Ty jsi letos na Madin jel T4 svojí transportérem. Ano. Co cesta v cajku to bylo? Ale měli jsme trošku obavy, protože samozřejmě je to starší auto, ale T4 jsou docela držáky, takže jsme jeli poklidnou jízdu. Měli jsme těch 120, nějak jsme to nehonili a v pořádku jsme dojeli tam i zpátky, takže T-čko dojelo a příště až pojedu, tak pojedu zase T-čkem. Super. Ale já myslím, že by naše diváky zajímalo docela, jestli prozradíš nějaké informace, kde na Madin koupíš povolenku, kolik to stojí a něco k tomuhle. Takže na Madin se dají koupit povolenky buď to přes internet, to asi v celé Francii mám takový tušení, ale je to takový složitější. A nebo přímo, tam je taková hlavní budova, nevím jak se teď přesně jmenuje, ale když si rozjedete Google normálně Lac de Madin, tak tam uvidíte stát u parkoviště obrovskou budovu. Mají otvírací dobu od 10 do 5, myslím, ve všední den. A tam sedí taková pomatená paní, která jako je dobrá, ale je taková trošku zmatená. Každopádně u ní se dají zakoupit povolenky na Lac de Madin. A týden se člunem stojí 53 euro, mám takový tušení. Takže ne, 33, 50, 53, pardon. Takže platíš povolenku, ano. Plus ještě teda povolení na člun. Přesně tak, pokud bych chytal v noční zóně, tak to stálo 33 euro. Ale tady, jelikož je to ještě v denní zóně, že se spí na lodi, tak je to 53 euro. Mám takový tušení. Nepamatuju si to úplně do detailu, ale myslím, že to je tak, no. Dobře. Hele, přednedávnem vyšlo to tvoje video, který bylo poměrně úspěšný. Lidem se líbilo, byly tam pecka ryby, pecka záběry, bylo to super. A lidi se ptali a hodně otázek nám chodilo, co ty používáš za techniku a jak je to náročný vlastně to video si natočit sám, protože ty jsi vlastně možná 100% záběru si točil sám. Přesně tak. Řekni něco o technice, jak ty to vlastně i na tom pontonu zvládáš a sám, jak to všechno děláš. Něco no, není to nic jednoduchého, sami to dáš za pravdu, sám točíš ty videa, takže opravdu to není nic jednoduchého, ale všechno jde, jinak točím to na Canon 80D, k tomu mám objektiv 1740 kanonácký Elko a klasický stativ, časovou spoušť, kterou se fotím, ale ty záběry na tom člunu tak nejsou tak jednoduchý, protože ten prostor tam není. Když se fotíte s tou rybou na té lodi, tak tam vlastně ten prostor a ten pohyb toho člunu, no není to úplně ideál. Na tom břehu se to samozřejmě fotí a tečí líp, ale když člověk chce, tak natočí všechno. Jasně. Ale a kdy byla vlastně tvoje první myšlenka lovu z pontonu? A proč vlastně pontona, ne pevnou loď? To myslím, že lov z lodi je dneska hodně populární, myslím si, že už i tady u nás v Čechách těch lodí je hodně. Ale první myšlenka byla zhruba před 5-6 lety, když byl takový kapraský boom, teď všichni v tu dobu chtěli chytat velký kapry a břehy našich vod se strašně zalidňovaly, strašných rybářů, takže to byla jako taková první myšlenka, že bych chtěl utíct na vodu, kde je relativně ještě teď klid, ale už to samozřejmě taky není takový. No a pak vlastně poprvé jsem byl s tebou na pontonu ve Francii, jednoho dne jsme oslovili, jestli nepojedeme na ponton. Já jsem ti na to kejvnul a strávili jsme, tuším, že 12 dní na pontonu na vodě, což mě strašně okouzlilo.
A řekl jsem, ten ponton prostě chci. My jsme byli teda na L-kovým, já jsem si koupil teď M-kovej a sfanatizovalo mě to. Je to prostě útěk od lidí do totálního klidu. Jinak, proč ponton a ne pevnou loď? Nemám prostor, kde bych tu pevnou loď parkoval, takže ponton sfouknu a je to velikost 1,5 svouklýho člunu. Takže to je asi hlavní důvod, proč ponton a ne loď. Co to No. váží ten M-kový ponton? Já jsem na tom nikdy nebyl, takže Hele, M-kový ponton váží zhruba. 50, 53 nebo 55 kg, myslím, že tam je psaný. Takže nic těžkého. Hele, nic těžkého. Sám to zvládnu dát na vodu bez problému. Ale teď se mi ještě k tomuhle nabízí otázka, jak reagují okolní rybáři třeba na ten ponton a potažmo pak rybářská stráž. Měl jsi nějaký problémy na Madin? Na Madin po nás šel jeden, jak já jsem mu říkal, Walker Texas Rangers. To je prostě starší pán, který vlastně hnedka první večer přijel za náma na parkoviště. Strašně milý člověk, chtěl nám poradit, pomoct, úplně říkám, ty pecka, tady jsou porybní úplně skvělý. No a hned druhý den na nás vlítnul a začal nás sekat za takové drobnosti, které jsme neměli a že poslední výstraha, jinak že nám to sebere a bude vysoká pokuta a tohle z toho. Ale jinak lidi, jako myslíš okolní rybáři, tak já když vidím loď, tak jim samozřejmě nejedu chytat, jedu si do klidu, tam, kde prostě není kaprař. Děláme všichni tyhle ty zapálenci, že jo. A co se týče vláčkařů, tak je to o dohodě, pokud mě vláčkař vytáhne, nenadávám na něj, dojedu za ním, dohodnu se, že to tam vozit nebudu, nebo že odejde. Je to o komunikaci prostě. Jo, oni tam jsou doma, tak my bychom nějak tak se měli trošku Přesně tak, podřídit my a jsme na návštěvě, jak já říkám. nechceš tam jet a s někým se Ne, dohadovat, jak ne, to to prostě rozhodně ne. to tě nebaví. Hele, a na tom Madin, tam jsou ty pravidla trošičku jiný. Tam jsi měl problém i, nebo ostatní rybáři měli problém i s dalekou zavážkou. Jak to je teď s pravidlama na Madin? Ty jsi tam byl asi jako poslední, co vím. Ale přesně tak, ono to tam bylo, pokud si dobře pamatuju, vždycky. Bylo tam do 100 metrů zavážky, ale moc se to neřešilo. Až poslední 2-3 roky se to dost začalo kontrolovat a dost řešit. Takže 100-metrová vyvážka, což pro mě na lodi je bez problému. Já si zajedu prostě k tomu místu, kde chci chytat a těch 100 metrů mi bohatě stačí. On nekontroloval 120, 150 metrů, že jo, ale kdyby to člověk vez 300, tak už prostě byl To nějaký byl problém, že problém. jo. Ale ty kluci, kteří chytali v nočních zónách, jako je třeba Martin Bouda, tak ten problém měl, no, protože 100 metrů měl trávy, tam se chytat nedalo a prostě vyvíc dál to nemohl, no. Ale ty jsi mi ještě něco říkal, to mě docela překvapilo. Ty jsi musel mít nějak označený lana, ne, na kotvení. Přesně tak, to bylo druhý nebo třetí den, podvečer přijel zase ten samý týpek, Walker Texas. Walker Texas, a hrozně mě rubal, že něco nemám označeného. Já samozřejmě neumím kváknout anglicky, takže přes překladač s ním a tak nějak jsem vyredukoval, že musíš mít označený, kudy ti jdou lana ke kotvám. Aby předpokládám, že aby on, když ke mně jede, tak aby viděl, kudy mi dal lana, aby mi to nevzal motorem. No takže naštěstí jsem tam měl tři polystyrenové koule, kus lana a těsně nad kotvou jsem si vytáhl prostě jenom polystyrák, aby věděl, kudy má doulana A byl a spokojený. byl spokojený. A my už jsme pak byli vlastně ve finále kamarádi, on už pak jako i přijel a říkal hlavně, ať nechytám v noci a jedu v noci na parkoviště, že bude kontrola. Takže my jsme kámoši, takže Bohudíš to to mělo už trošku horší, ne? Boudič to mělo o dost Tam to horší teda. bylo na ostří nože. Ale ještě řekni mi, jak dlouho ti trvá nafouknout ten malý ponton? Ale ponton na fouknutí a tak jako se vším všudy postavením bivaku a vyjetím na vodu to trvá zhruba mě hodinu a půl s tím, že jako v čilu nějak nespěchám, dám si k tomu cigáro a zhruba hoďku a půl komplet nastrojení se vším všudy vyjetím na vodu. Lákalo by tě vyrazit na Madiny na břeh? Nebo když tam pojedeš, tak pojedeš vždycky už z toho Ale pontonu? 100% mě to neláká, protože tam je ta 100-metrová vyvážka a to je prostě průser. Jel bych tam, kdyby bylo povolení třeba 300, tak bych s tím problém neměl a jel bych klidně ze břehu. Teďko na podzim přemýšlím, že bych někam vyrazil, ale prostě Madin to 100% mě nebude, protože bych šel určitě do té noční zóny a A to 100 100 metrů je metrová, to to je, prostě nesmysl tam. to mám úplně stejně, no. Hele, co počasí? Počasí na pontonu. Jak často třeba sleduješ počasí?
Byl jsi už v nějakém extrému, vím, že ti tam teď taky docela foukalo. Jakou používáš aplikaci, když to sleduješ? Pověz něco k tomuhle. Ale počasí, když jsi na lodi, tak je základ, protože tam hrozí silný větry, přicházející bouřky, nárazy větrů a to je velký průser. Takže hlídat vítr to určitě chce. Počasí kontroluju na aplikaci Morecast. Tam si myslím, nebo zatím mě se to nejvíc osvědčilo, není to žádná placená aplikace, ale je to docela přesný, co podle toho, co jakoby. Já ji používám taky vlastně, co jsi mi No, to mluvíš ukázal. to ode mě, no. Jo, je dobrá, Není to používám to špatná taky. aplikace. Tak ta. Takže tady to kontroluju, no. A ty jsi byl v nějakém, jakém jsi byl největším třeba větru, pro Ale v zajímavost. největším větru jsem byl tady u nás na Labi, skopalo mě to, přišel poryv větru přímo proti mně a jo, netroufnu říct, byl třeba 60 náraz. Skoplo mě to, začal jsem mít hrachy, protože jsem letěl s celým pontonem na betonovou zeď, ale naštěstí jsem byl na to připravený, měl jsem tam druhou kotvu, nebo jakoby takovou pojistnou kotvu v tom pontonu, kterou jsem okamžitě vyhodil. A zachyt jsem se o kameny, no a pak jsem to řešil až následně dalšíma kotvama se překotvoval to, to už je. Takže prostě Prostě za složitější. tvůj záchranný plán záložní byl. Ale není to prdel, když fakt začne foukat a fakt tě začne skopávat, tak no teď to znáš, mušu a že jo, že prostě Jo, není to prdel. není to Když přijde prdel. průser, tak. Ale ještě hodně naše diváky zajímalo, co ty používáš vlastně na tom pontonu za vybavení. Je mi jasný, že si tam musíš vzít asi co nejméně věcí, že přece jenom není to žádný ohromný. Ale řekni něco trošku k tomu, jak ty to máš vlastně nastrojený, stojany na pruty, pruty, bivak tam na to máš klasické, jak to máš udělaný. Ale nastrojený, a když jsem ho koupil, tak jsem začal vlastně zjišťovat, jak to tam drží. A koupil jsem si takový nalepovací oka, který jsem si odměřil tempestem, vlastně kde by to mělo být. Po stranách nalepil jsem si oka a přes karabinky mám chycený bivak. Tam problém vůbec žádný nebyl. A co se týče vnitřku, tak tam mám obyčejný lehátko, osekané věci, jak ty teda říkáš, lehátko a co jsem začal používat, jsou od Aquiboxy plastový, kde vlastně nevznikne to, že mi navlhnou věci nebo něco takového, protože do toho pontonu, když vám začne pršet, tak jak seš na té přídi jakoby s tím lehátkem, tak tam máš největší zátěž a ta voda stéká jakoby pod tebe. To ona odtéká, protože mám odtokový kanálky, ale ta voda tam k tobě jde, takže něco, aby to prostě nenavlhlo a tak. No a co se týče stojanů, tak spolu na Elkovém jsme měli řešený stojany, že jsme měli vevnitř, jenomže to mi moc nevyhovovalo kvůli prostoru, protože samozřejmě ten M-kovej není tak velký jako ten Elkovej. A tak jsem to potřeboval vyřešit, ty pruty dát prostě s stojanama trošku bokem, tak jsem si nechal udělat z nerezu okolo balónu takový jakoby háky, na kterým vlastně mám přidělaný stojan Cox Ranger a tak tam mám řešený pruty. Ale co bivak? Ty tam máš stovku Tempesta, vy ti tam pasuje. Stovku pasuje úplně Stovka Tempest. jak prdel na hrnec. Ty jsi tam byl teď jak dlouho na tom pontonu? 12 dní jsem byl. 12 dní. 12 dní. S tím, že teda ale každý ráno jsem vyjížděl, nespal jsem na vodě, no. Každý Teď to ráno chci i říct, večer. no, že tohle je taky jako docela rachot, protože ty jsi každý večer odjel, takže odkotvit na břeh a ráno zase s Jo. rozedněním. Já jsem vlastně původně jsem měl v plánu to, proto jsem měl i ty polystyrenové koule, které tady jsou samozřejmě ještě špatně, to bylo ještě předtím, než to, než mě začal uhánět ten týpek, Rangers. A měl jsem v plánu, že si to právě takhle jakoby nechám přes noc ty kotvy na místě, jenom je vyháknu z těch karabin, odjedu si pontonem a ráno se přijedu jenom na cvakám a bude to všechno rychlejší, jednodušší, ale tím, že on mě prostě takhle zlískal, tak jsem to musel předělat, no a už jsem tam ty kotvy jakoby nemohl nechávat, no, protože bych je musel vždycky každý ráno vytáhnout a to je úplně stejný. A naopak náročnější by to bylo, než kdybych se překotvoval každý ráno, že jo. Ale jak říkáš, no, je to náročný, prostě Málo ráno, spánku. brzo ráno vyjet, celý den v tom sluníčku, v tom helu na vodě a večer zpátky, pak připravit kotvy, srovnat lana, aby to bylo všechno na ráno připravený, nějaký jídlo do sebe nabouchat, vyčistit zuby, jít spát na 3-4 hodiny, ráno to samý, 12 dní v kuse. Makačka. Je to makačka, ale prostě když to miluješ, tak. Ale já to chápu. Já to chápu. Hele, my když jsme byli spolu na tom Elkovým pontonu, tak my jsme se kotvili
na takový železný placky s vokem, což bylo prostě špatně. Ty máš Strašný. teď to kotvení vyřešený už jako super. Co Přesně. používáš za kotvy, jak se kotvíš? Ale to, co jsme řešili my, tak to byly ty placky 15-kilový a doteďka nezapomenu, když nám tam jedna zůstala a spolu ve dvou jsme ji rvali nahoru a nemohli Jo, jsme ji odlepit ode dna. To bylo něco to byla strašného. kolik, půl metru na půl metru placka, No, plech, byla zhruba asi třeba tak. No, mělo to asi desítka 17 plech, kilo, 15 nebo no, 17 kilo. Strašný. Teď už bych to řešil trošku jinak. Dalo by se to vyřešit, že by šla vytáhnout líp, zavařilo by se oko na kraj na a šla kraj, by jakoby bokem, jo. Ale to člověk tu chvíli neví a jsou to zkušenosti, kterýma přesně prostě tak. pak je využiješ. No a já jsem sebral informace od kluků, co jezdí na Mušov, jako tvoji lodě na Mušově, v bahně. Jsou to takový rypadla, který se vlastně sami zařezávají do toho bahna. No a ty jsem si hnedka koupil, objednal. Kluci teda říkali, že to nefunguje bez řetězů, když že by tam správně mělo být 2-3 metry řetězů, aby to táhlo dolů, ale já jsem si furt říkal, že když se budu kotvit na menší hloubce, tak tam bude menší úhel toho lana, takže by se měla jakoby teoreticky zařezávat. Kotva se zařezávala, ponton držel, Jak těžký ty kotvy jsou? Kolik sedm váží? a půl, 7,5 pouze kilo. 7,5 kilo. A používáš tři. Používám tři, Jedna vepředu, dvě dvě vzadu, vzadu. přesně tak. Ale koupím Hele. si ještě jednu teda. Záložní, nebo to. Záložní, no, kdyby mě to někde skopalo nebo něco a tím můžeš vyšoupnout, víš, že to chce mi Hele, nějakou si jak krovku. jsi měl dlouhý lana? Na kotvenice a ty přední a vlastně i bočních kotev. Lana mám přesně 25 metrů, všechny tři. 25 každý. A tyhle ty kotvy mají tu výhodu, že oni jsou uvázaní na zadku a jde lano přes předek, tam mám klasickou zdrhovací pásku. Ona, když ti zajede pod nějaký pařez nebo pod kámen, tak vlastně bys ji nevytáhl, kdyby byla normálně za předek zavázaná. No a já, když dojedu na ní, nebude mi vytáhnout, tak mi praskne ta zdrhovačka, ta páska a vytáhnu ji normálně krásně za záď a půjde vyndat bez problému. Takže takhle super. Je to skvělá kotva. Ale teď k tomu hlavnímu, co se ti podařilo ulovit tohle? Co jsi chytal? Ty kdybys to měl nějak říct z kraje výpravy, jak to probíhalo, aby jsme nebrali den po dni třeba první týden. Jak se ti dařilo během prvního týdne? Ale první týden, no, vzhledem k tomu, že jsme tam přijeli a bylo tam nějakých 10-11 lodí v té denní zóně, ona není zas tak úplně velká, tak mě to docela zarazilo, překvapilo a měl jsem z toho trošku obavy. Ale našel jsem si část klidu, kde prostě jsem neviděl žádnou loď a věřil jsem tomu, že tam ty ryby budou. Takže jsem tam zajel, no a nějaký ryby jsem tam hnedka posekal. A tohle byla vlastně z prvního týdne ta největší z nich. Krásný, čistý, 25-kilový lisec. Úplně plný, nádherná ryba, mladá. To Takže je byl. sen prostě. Přesně pro takovou rybu jsem tam jel, Takže první týden dobrý. Měl jsi hodně malých ryb. Co jsem si otravovali tě? Hodně. takže. Ale sumců jsem za stolik neměl. Měl jsem třeba 4-5 sumců, takže což na Francii není To úplně není takový tolik. průser. Jinak menší kaprů jsem měl dost, všechno třeba 7 až 10 kilo vytřený mýka. Těch jsem měl poměrně dost. Takže vlastně ty jsi, jelikož jsi nechytal v noci, takže všechny ryby, co jsi tady ulovil, včetně těchto těch, prostě to byly ryby ulovené Přesně během tak, dne. ta první ryba, ta 25, ta, co tam byla předtím, tak ta byla ulovená půl hodiny do skončení doby lovu. A vlastně tam byl průser ten, že my jsme nevěděli, že můžeš vytáhnout kotvy, teda můžeš vytáhnout pruty a pak máš nějakou dobu na to se vrátit na parkoviště. My jsme si celou dobu mysleli, že ten čas, kdy máš skončit lov, tak bys měl už mazat nebo být minimálně na parkovišti. Myslím si, že on nám to i říkal, jakoby ten první večer, jo. Že jsme v tom domění žili. Takže já jsem vytáhl kapra a měl jsem 20 minut na to, abych byl na parkovišti. Říkám, co teď, tyjo. Takže jsem rychle dojel vyfotit kapra. Už byla tma a pak jsem se vracel za tmy, jo, takže to bylo takový hektický. Trošku jsem se obával pokuty, aby nepřijel. No, tenkrát, kdyby přijel, tak jsem na místě bez povolenky. Jo. Bylo Ale to. kolik z toho? Kolik jsi vystřídal míst a vracel jsi si na stejné místa? Já vím, že vracel, ale Vracel, na kolika vracel. místech jsi chytal? Jak často jsi to střídal? Ale byl jsem asi na pěti nebo na šesti míst, s tím, že na tom jednom jsem byl nejdýl, no, protože to mi přišlo nejvíc produktivní místo, Bylo kdy i místo, kde jste na nic nechyt? Bylo. bylo. Měl jsem takový místo, no, ale zase jsem se podíval do jiný části jezera, dal jsem to takovou poznávačku, vlastně chtěl jsem být 3 dny tam v jedné takový zátoce, to říkám i ve videu, ale vůbec se mi to tam nelíbilo. Něco mi říkalo, že tady ty kapři nebudou,
Když jsem to tam projížděl celý dopoledne, žádný kapra jsem neviděl, takže jsem se rozhodl, že tam strávím jenom den a večer jsem se vracel zpátky na parkoviště. No masakr zloději, je to svoboda prostě. Je to svoboda, miluju to a už se těším na další výpravu. Hele, ještě co se týče návazců, já samozřejmě vím, co používáš, co chytáš, ale měli jsme na to hodně, hodně otázek i od diváků. Co jsi používal za návazce a za nástrahy? Jak to ti fungovalo? A já ve Francii z jara hodně chytám popky. 18, 20 popky a nedávám to na ronáče, protože chytám tam u rákosů a ronáč je to docela slabý drátek, ten predátor, takže bych se bál trošku na rovnání, protože to tam je docela fajtí v tom rákosu, takže používám klasický dvojky konťák velkého červa průhledného a prostě obyčejný návazec na popku, jak se to prostě normálně chytalo dřív. No a co se týče, když jsem chytal na volné vodě, tak jsem chytal food signála s pepřem. V jakých hloubkách si chytal? Chytal jsem nejvíc metr, 1,20 m. To byla nejčastější hloubka, ale toho druhého vytřeného listce, tak jsem měl ze 4 metrů největší z volné rybu vody. Vlastně. To byla jediná ryba z volné vody. A to jsi řachnul na klasicky těžkou houli? Přesně taky tak, na klasický ze šňůrky, striptéčka, 35 cm dlouhý, 25 liber, dvojka konťák, dál od háčku tu kuli, měl jsem 1,24 se 14 mm popkou. Takže prostě víc fungovaly ty mělčiny asi. 100%. Tam jsem chytal většinu. Ale máš tomu nějaký zážitek, který si třeba, diváci neviděli v tom videu, nebo který si nechtěl dát do videa? Stalo se tam něco takového zvláštního? Jako mě konkrétně ne, ale Marťas tam měl sérii průserů, ten měl prostě tu výpravu brutální a mimo to, že utopil telefon, tak zabouch třeba klíče v autě a nemohl je dostat ven, jo, to potřeboval dojet do krámu, takže jinak jakoby celá výprava byl zážitek, že jo, je to prostě chytání z vody, z lodě, takže já ty zážitky jsem jenom hotel, ale takovýhle, tohle to bylo asi jako nejvíc, no, tomu jsme se s Martinem zasmáli. Ale já čekal každý den, když jsem viděl, že dal Boudí storíčko, tak jsem čekal, co se stane, já se tomu fakt strašně natlemil, protože on to tak podával, prostě říkal, ty vole, zase dneska toto je peči a zase se mi stalo toto, já už nemůžu. Ale to jsem se fakt bavil u něj, u jeho storíčka. To měl jako fakt masakr, tyjo, fakt no. Masakr. Hele, plánuješ na Madin další výpravu? 100% příští rok, ale tentokrát bych chtěl jít hnedka po Balatonu. Vzhledem k tomu, že letos byl poprvé posunutý ten Balaton a chtěl jsem být aspoň týden doma. Nejet hnedka do Francie, ale příští rok bych to chtěl natáhnout a jít rovnou z Balatonu, stavit se doma jenom vykoupat, vyměnit věci. Jo, až takhle, jo. No, chtěl bych, no, protože ten týden je tam znát, no, chtěl by tam být dřív, prostě. To jsme se bavili, no, to já je prostě. Byli jsme tam pozdě už. Nevyzpytatelný. Hele, a co plány na letošní sezónu, na zbytek sezóny? Co máš plánu podzim, nějakou delší výpravu? No, tak vzhledem k tomu, že mám omezený množství dovolení, samozřejmě, jsem zaměstnaný. Ale chtěl jsem, že bych jel třeba do Francie ještě, kdybych se tam vrátil, aspoň na týden, ale asi si to nechám na to jaro. Na jaro pojedu tady na Labi, já bych pak zas litoval, že jsem se nedostal v prosinci na Labe, na dolní. Tam se určitě chci podívat letos, takže dolní Labe zima. Ty takže máš tu zimu rád? Mám, ty v zimě chytáš jakoby dobře, takže zima je tvoje, takový období. Hlavně nejsou lidi u vody. A nejsou lidi u vody, no. To je taky asi hodně důležitý pro nás už dneska, co? Je to strašně důležitý. No tak já myslím, že jsme Tomáše tak nějak vyspovídali. Odpověděli jsme, doufám, že jsme zodpověděli dost otázek, které vás diváky zajímaly. A Tome, díky, že jsi udělal čas, že jsem přišel. Doufám, že tohle video bude pro někoho přínosem a mějte se hezky. Já děkuju za pozvání a vy se mějte taky pěkně. Čau. Čau.